Elegán Libby. Opatrný kamarádi, ať mi nerazíme! Ne, už se déle neudržím! Hej, krásko, už se neboj, jsi v bezpečí. Víte někdo, kdo to je? Hned jsem zpátky, ano? Jsem rád, že jsi v pořádku. Vítej na Liparském ostrově, malá slečno. Mé jméno je Libby. Mohu se tě zeptat, kde se tady na ostrově berete? Hledáme zelené semínko. Zelená semínka sbíráme po celém světě, protože musíme uzdravit naši utopy. A proto jsme zavítali i na váš ostrov. Aha, takhle to je. Zelená semínka, to zní jako pravý poklad. Chceš vidět, jak vypadají? Co? Juhu, půjčíš mi pytlíček se semínkama? A na co potřebuješ pytlíček na semínka? Chci ukázat Libymu, jak vypadají zelená semínka. Ahoj, já jsem Libby. Ahoj, Libby. Juhu, Libby nás chytil, abychom nespadli na zem. Pomohl nám, na oplátku mu chceme ukázat naše zelená semínka. No tak dobře. Páni, to je krásné. Máte krásná zelená semínka. Moje maminka by měla určitě ráda náhrdelník z těchto kamínků. Ale tahle zelená semínka nejsou na parádu. Utopie ty semínka potřebuje, chápeš to? Omlouvám se, jestli jsem vás urazil. Jako omluvu vám ukážu jeden kouzelnický trik. Co ty jako děláš? Rá. Co? Páni? Tohle není vtipné. Hele, co děláš s tím pytlíčkem? Vrať nám ten náš pytlíček, nebo budeš mít problém. Jaký pytlíček? Teda, pane Libby, vy jste tak úžasný. Co to s vámi je? Málem jsme ztratili náš pytlíček a vám to přijde úžasné? Co se vám stalo? Hrát si s naším pytlíčkem není vtipné. Chápete to? To nemáme rádi. Přátelé, moc se omlouvám, jen jsem vás chtěl trochu pobavit. Bohužel vás teď musím opustit, krásné dámy. Doufám, že se znovu potkáme. Naschledanou. Naschledanou a děkujeme, pane Libby. Co je s vámi, kluci? Proč jste naštvaní? Vždyť vypadá tak milé. Nemám ho rád. Je tak milý a pozorný a navíc má smysl pro humor. Vy to nechápete, jenom to všechno hraje. A ty jeho triky vůbec nebyly vtipné. S naším pytličkem se nic nestalo, takže je všechno v pořádku. Tak fajn, pojďme si najít místo, kde budeme spát. Tak co, kluci, viděli jste, kdo má u sebe pytlíček se semínkama? Tentokrát už ho dostaneme. Pytlíček je náš. Jdeme! Dobré ráno. Není to slunce prostě překrásné? Proč ztrácet čas spánkem? Potřebujeme si odpočinout, máme před sebou ještě dlouhou cestu. Ale přátelé, pláž vypadá v tomhle počasí úžasně. Když půjdete se mnou, ukážu vám cestu. Opravdu? Samozřejmě, krásné dámy. Věřím, že se vám pláž bude líbit.
všechny pláže na světě jsou stejné. Ale tady v moři jsou velmi silné proudy a pokud nejste dobří veslaři, můžete mít velké problémy. To mě nezajímá. Pokud jde o veslování, tak v tom jsem expert. Tak prosím, můžete se nalodit. Ale až po vás, milé dámy. Tohle loď je lepší, tak proč máme jet na té staré? Máš pravdu, Juhu. Ta loď je nová a ještě nebyla použita. Ale tahle starší loď je mnohem bezpečnější. No já jen doufám, že nemáte žádné postranní úmysly. No tak počkej, proč tohle vůbec říkáš? Určitě nám chcete něco udělat a proto nás posíláte do té staré rozbité loďky. Uklidněte se, chlapci, bojíte se zbytečně. Poslouchejte, my radši pojedeme touhle loďkou. Jste v pořádku, chlapci? Není to tam bezpečné? Nepodceňujte nás, my víme, co děláme. Pluli jsme po moři už mnohokrát. Ve veslování jsme lepší než vy. Jak myslíte, chlapci? Já pojedu první, ano? Jeďte za mnou. Tak vyplouváme. Jedeme. Kluci se dneska vážně chovají divně. Moc se za ně omlouváme, pane Liby. Nemusíte se omlouvat. Mám o ně strach, doufám, že nás dostihnou. Santa Lucia, Santa Lucia. Je, pane Liby, vy máte krásný hlas. Hej, musíme jít rychleji, nebo ztratíme paví a čivu. Dobře, tak teda rychleji. Už jste nás konečně dohnali, tak jak vám to jde? Haha, zatím se jen zahříváme, ještě si neviděl všechno. Juhu, jsi připraven ho porazit? Když to tu neznáme. Neboj se, s takovým slabochem nemůžeme prohrát. Chlapci, proudy čím dál silnější, opatrně. Máme to pod kontrolou. Pozor, je tam vodní vír. Počkejte na mě. Držte se. Chytejte. Říkal jsem vám opatrně, ten vodní vír vás málem dostal. To se stává, když se chováte namyšleně. Omlouváme se, pane Liby, a děkujeme za záchranu života. Už o tom nemluvme, dělal jsem, co jsem mohl. Mimochodem, mám vám tohle usušit? To ne! Jsi rychlý, Juhu. Neboj se, s vašimi zelenými semínky jsem nic nedělal. Teď vás musím opustit, kamarádi. Opatrujte se. Juhu, co je s tebou? Vždyť vám pan Liby zachránil život. Proč jsi tak nepříjemný? Já nejsem nepříjemný, jen chci chránit náš pytlíček, pamí. Máme ho. Ta semínka jsou důležitá, musíme být opatrní. To je pravda. Hele, jsou pryč. Kde jsou ta semínka? Ještě před chvílí jsem je měl. Možná se tu někdo schoval a vzal mi je. A já vím kdo. Mohla to být jedna osoba. Počkej na nás. Nemyslím si, že nám ukradl náš pytlíček. To je pytlíček se semínkama. Hele, okamžitě stůjte.
nemáš ani ponětí, co všechno jsme museli udělat, abychom dostali ten pytlíček. Ale krásce nemá, přátelé. Kluci, tamhle stojí! Libby, vraťte nám ho zpátky! Vraťte nám ty semínka, nebo budete mít problém. Vy myslíte tenhle. To jsou surikaty. To snad ne, to je juhu. Rychle mizíme. Zase oni. Stále nám chtějí brát náš pytlíček. Tady to je. Děkujeme vám moc, pane Libby. Taky se moc omlouvám. Jak se vám můžeme za tu záchranu semínek odvděčit? Ne, to je v pořádku, ale chtěl bych vás poprosit o jednu laskavost. Laskavost? Ano, ale je to velmi jednoduché. Mohli byste být mými přáteli? Být vašimi přáteli? Vždycky bylo mým snem cestovat kolem světa a najít si přesně takové přátele, jako jste vy. Samozřejmě, otečte naším přítelem. Vypadají šťastně. Jsem tak šťastná, že to takhle dopadlo. Pro Bambule TV české znění připravila DV Agentura v roce 2019.